Hola, me llamo Nicole. Bienvenidos a nuestro curso de español para viajeros. Vítejte v našem kurzu španělštiny pro cestovatele, kde se doufám naučíte nějaké základní fráze, které vám budou po ruce, až budete cestovat třeba do Španělska nebo do jedné z latinskoamerických zemí. Tak jdeme na to, začínáme. Hola, me llamo Paloma y soy de España. Bienvenido a nuestro curso de español. Ahoj, jmenuji se Paloma a jsem ze Španělska. Vítej v našem kurzu španělštiny. Buenos días. Yo soy Chris y soy de la República Checa, Praga. Vamos a aprender español Dobrý den, juntos. já jsem Chris a jsem z České republiky, z Prahy. Budeme se spolu učit španělsky. Buenos días, soy Carlos. ¿Y tú? ¿Cómo te llamas y de dónde eres? Dobrý den, jsem Carlos. A ty? Jak se jmenuješ a odkud jsi? Me llamo Sandra, encantada de conocerte. Jmenuji se Sandra, ráda tě poznávám. Pojďme se nyní v klidu rozebrat to, jakým způsobem se nám vlastně děti ve videu představily. Takže samozřejmě všechno začíná pozdravem. Ve španělštině máme dva nejčastější základní pozdravy. První z nich je hola, hola. A druhý pozdrav je buenos días. Buenos días. Perfecto. Potom následovalo to, že se nám někdo představil a řekl nám, jak se jmenuje. Tedy jmenuji se Paloma. Me llamo Paloma. Me llamo. Me llamo. Super. Me llamo Paloma. Dalším způsobem, jak se můžeme představit, jak můžeme říct, že se nějak jmenujeme, je soy. Jsem. To je asi úplně nejjednodušší. Por ejemplo, soy Nicole. Soy Nicole. Jsem Nicole. A nebo před to soy můžeme dát zájmeno yo, tedy já. Yo soy Nicole. Yo soy Nicole. Takže já jsem Nicole. Takže ještě jednou to shrnu. Me llamo, jmenuji se. Soy, neboli jsem. Yo soy, já jsem. Paráda. Potom nám Chris řekl, odkud je. Takže vlastně řekl nám, prozradil nám o sobě, že je z České republiky, a to konkrétně z Prahy. Zase používáme sloveso být, tedy ser, v první osobě. Takže yo soy de Praga. Yo soy de la República Checa, Praga. Yo soy de la República Checa, Praga. Yo soy de la República Checa, Praga. Muy bien. Na toto konto se nás například Carlos zeptal, jak se jmenujeme my a odkud jsme. Y tú, ¿cómo te llamas y de dónde eres? A ty, jak se jmenuješ a odkud jsi? Takže si to můžeme rozdělit na dvě části. Y tú, ¿cómo te llamas? A ty, jak se jmenuješ? Y tú, ¿cómo te llamas? Tú, ¿cómo te llamas? Perfecto. ¿Y de dónde eres? A odkud jsi? ¿Y de dónde eres? ¿De dónde eres? A odpověď by byla soy de la República Checa, Praga. O soy de la República Checa, Brno, por ejemplo. Perfecto, muy bien. Klaudinka řekla soy de
España. Jsem ze Španělska. Soy de España. Když budete chtít znít trošku víc jako rodiláci, tak to trošičku spojíte. Soy de España. Soy de España. Chris se nás taky zeptal, jestli se spolu budeme učit španělsky. Spíš se nám to oznámil. Takže, vamos a aprender español juntos. Vamos a aprender español juntos. Společně, jo? A na konci nám Sandra řekla krásnou zdvořilostní frázi a řekla nám, že nás ráda poznává. Encantada de conocerte. Encantada de conocerte. Encantada de conocerte. Ráda tě poznávám. Perfecto. Seguimos.